Říká se, dobří holuby se vracejí. Vrátili jste se zde do Úpice. Co vás sem vede? Stále je to prakticky to samé. Neskutečná atmosféra, krásné ubytování. Vracíme se sem už nějakých 12 let. Já jsem tady sám si po 12. čtvrtý ročník, vlastně, který tady mám. Nemění se to, furt je to na skvělý úrovni ubytování. Hřiště krásný, pro ty kluky skvělý. A kluci se sem těší? Samozřejmě těší, chutná jim tady, krásný areál, tráva, takže kluci se sem velice rádi vrátili po roce opět. Co se ti tady nejvíc líbí? Všechno, pokud jsou tady v pohodě, když je taky celkem v pohodě a vaří tady v pohodě. Je to hezký prostředí, tráva, trávník, chutná to dobře, ubytování hezký, tam tu poprvé, ale líbí se mi tady. No asi to cvičení, no, fotbal. Běháte? Jo, docela často. Minule jsem běhal do kopce tady za rohem někde, nevím. Jaká je parta? Jo, už v pohodě, protože většinou se známe trošku díl, tak už tady máme dobrou partu. V čem vám pomáhá toto soustředění? Vlastně pro ty kluky tím, že vlastně v Praze, když jsme, tak během sezóny máme tréninky třikrát týdně, tak tady ty kluci vlastně trénujou dvakrát denně, trénujeme dopoledne, trénujeme odpoledne, takže vlastně pro ty kluky je to několikanásobně vyšší tréninková zátěž. Jo, máme větší prostor, víc času na natrénování různých herních situací, natrénování autů a dalších věcí. Měli jste tady i nějaký zápas? Ne, letos bohužel ne. Nedomluvili jsme se s nikým. Dnes vám přeje i počasí. Doufáte, že vám vydrží? Je pravda, že celý týden jsou neskutečný vedra, že vlastně za celou dobu se nezatáhlo, celou dobu svítí sluníčko. Takže doufáme, že to vydrží i do zítra. Byli jste někde na výletě? Byli jsme ve středu, jsme byli na koupališti v Trutnově s klukama. A ještě něco chystáte? Chtěli bychom se jít podívat do města, do Úpice, a chtěli bychom se podívat i do Havlovic. Zeptám se, příští rok znovu? Určitě chtěli bychom se sem vrátit minimálně ještě příští rok. Těšíme se i my pro Televizi ES. Jaroslav Jebousek.